Tak. To nahrává, tyhle. Jo, to je plážička. Uměle vytvořená. Squadro Azzurro. Až takovýhle vegáč. Jo. Řekneš nám něco? Jak se má, jak se ti líbí dovolená? Pupínko, to víš, že se mi líbí. Jak se ti líbí, co? Spokojenost? Jo, spokojenost. Tak pak půjdem se tamhle dozadu, vole. Stačí.